Tak my jsme kapela Backpiper ze Strakonic. Hrajeme takovej rock pop, by se dalo říct, i když máme s sebou tady bandu dechařů, saxofona. Bandu dva dechařů. Hrajeme už asi 3 roky, máme na kontě 3 desky, tak plánujeme to tak jednu do roka, no a tak snažíme se to rozjet. Teď budeme natáčet ještě jeden klip tady v Praze, který teda bychom do konce roku nějak bychom ho chtěli ukázat světu, já nevím, příští rok. Já si myslím, že zase určitě budeme něco nahrávat, určitě buď se bude jednat o nějaký CDčko nebo single minimálně, si myslím, že určitě půjdeme do studia zase, aby jsme nezamrzli. No a hlavně budeme chtít teda hrát, no, protože na tom pódiu je to asi snad lepší než v tom studiu. Přišla nám nabídka na jeden slovenský festival. Je to, dá se říct, nejstarší festival na Slovensku a těšíme se tam, no. Bude to jako mimo hranice, takže... Jako jinak máme spoustu jako festivalů rozjednaných, takže to bude otázka jenom, jak se domluvíme finálně. To řekl hezky. A já bych chtěl ještě říct, že nejsem dechař. Jo, to je, když tak to je náš syntetizér a prostitut. A prostitut. Akustikus. A to je Vojta, to je náš saxofonista, to je Radim, to je kytarista. Radim všechno skládá. A ty skládá ty songy. A to je Rubík, náš basák. A dělá i maskota, příležitostně. Šaška, no. My jsme šašci vlastně všichni. I'm gonna go get some more.